23. června 1912 se v londýnské čtvrti Maida narodí chlapec jménem Alan Matheson Turing. Nikdo tehdy netuší, že právě tento nenápadný chlapec jednou pomůže změnit průběh druhé světové války a položí základy moderních počítačů. Alanův otec Julius Matheson Turing pracuje jako státní úředník v britské Indii. Jeho matka se jmenuje Ethel Sarah Turingová. Rodina patří ke vzdělané britské střední třídě. Kvůli práci otce tráví rodiče část života v Indii. Alan a jeho starší bratr John proto vyrůstají převážně v Anglii u pěstounských rodin. Od raného dětství je Alan jiný než většina ostatních dětí. Zajímá ho matematika, čísla, přírodní vědy a řešení složitých problémů. Často tráví hodiny přemýšlením nad věcmi, které jeho vrstevníky vůbec nezajímají. Rodiče si brzy všimnou, že je mimořádně inteligentní. Stejně výrazná je ale i jeho samostatnost. Alan nerad dodržuje společenské konvence. Nezajímají jeho módní trendy ani společenské postavení. Důležité jsou pro něj myšlenky. V pozdějších letech si mnoho lidí všimne, že dokáže být geniální, soustředěný, ale zároveň velmi neobvyklý. Jednou například rozebere budík jen proto, aby pochopil, jak funguje. Jindy tráví hodiny studiem matematických problémů, které jsou daleko za úrovní jeho věku. V době, kdy většina dětí řeší hry a sport, Alan přemýšlí nad tím, jak funguje svět. Právě tato zvědavost se stane základem všeho, co později dokáže. Na začátku života je však jen chlapec s mimořádným talentem a jeho největší objevy jsou ještě daleko před ním. V roce 1926 nastupuje 14-letý Alan Turing na školu Sherborne School v hrabství Dorset. Sherborne School patří mezi prestižní britské internátní školy. Její tradice sahá až do 16. století. Škola klade důraz především na klasické vzdělání, latinu, řečtinu, literaturu a humanitární obory. Právě zde se Alan začíná výrazně odlišovat od většiny spolužáků. Zatímco škola upřednostňuje klasické předměty, jeho největší zájem směřuje k matematice, fyzice, chemii a vědeckému myšlení. Někteří učitelé považují jeho zájmy za příliš úzké. V tehdejší Británii totiž matematika nemá na mnoha prestižních školách takové postavení jako klasické vzdělání. Alan se však nenechá odradit. Řadu matematických problémů studuje samostatně. Často čte odborné knihy, které výrazně přesahují úroveň běžného středoškolského studia. Už v tomto období se seznamuje s některými myšlenkami Alberta Einsteina. Dokonce se pokouší samostatně pochopit části Einsteinovy teorie relativity. To je na středoškolského studenta mimořádně neobvyklé. Během studia vzniká také jeden z nejdůležitějších vztahů jeho života. Alan se seznamuje se studentem jménem Christopher Morcom. Oba chlapci sdílejí zájem o matematiku, vědu, astronomii a techniku. Rychle se z nich stávají blízcí přátelé. Historici se shodují, že právě Christopher měl na mladého Turinga mimořádný vliv. Povzbuzoval ho ve studiu, diskutoval s ním o vědeckých otázkách a pomáhal rozvíjet jeho zájem o matematiku. V roce 1930 však přichází tragédie. Christopher Morcom náhle umírá ve věku 18 let na komplikace spojené s tuberkulózou skotu, kterou se pravděpodobně nakazil již v dětství. Turinga tato událost hluboce zasáhne. Jeho dopisy z té doby ukazují, že se dlouho vyrovnával se ztrátou člověka, kterého velmi obdivoval. Právě po Christopherově smrti se Alan ještě intenzivněji věnuje vědě a matematice. Později vzpomíná, že chtěl pokračovat v práci, kterou by podle něj Christopher ocenil. Přes počáteční problémy se školním systémem dosahuje Turing výborných výsledků. Jeho mimořádné schopnosti jsou stále zřetelnější a je jasné, že jeho budoucnost bude spojena s matematikou. Když v roce 1931 dokončuje studium na Sherborne School, otevírá se před ním cesta na jednu z nejprestižnějších univerzit světa, na univerzitu v Cambridge. Právě tam začne další etapa člověka, který jednou položí základy moderní informatiky. Na podzim roku 1931 nastupuje Alan Turing na King's College, jednu z kolejí univerzity v Cambridge. V této době patří Cambridge mezi nejvýznamnější centra matematiky na světě. Působí zde řada předních vědců a matematiků. Pro Turinga je to ideální prostředí. Poprvé se ocitá mezi lidmi, kteří sdílejí jeho zájem o abstraktní matematiku a vědecké myšlení. Na univerzitě se zaměřuje především na matematiku, logiku, teorii pravděpodobnosti a matematickou analýzu. Velmi rychle si získává respekt svých profesorů. Jeho práce se vyznačují neobvyklou originalitou. Turing často nehledá pouze správné řešení. Zajímá ho samostatná podstata problému.
V roce 1934 získává titul Bachelor of Arts, tedy bakalář humanitních věd s vynikajícím hodnocením. Jeho kariéra však teprve začíná. V této době se matematici zabývají jednou z největších otázek své éry. Lze matematiku převést na soubor přesných pravidel? Existuje postup, který dokáže rozhodnout, zda je matematické tvrzení pravdivé nebo nepravdivé? Tento problém formuloval německý matematik David Hilbert. Otázka se stává jedním z největších problémů moderní matematiky. Mladého Turinga fascinuje. Začíná přemýšlet nad tím, jak vlastně probíhá matematický výpočet. Co přesně dělá člověk, když počítá? Lze tento proces popsat krok za krokem? A mohl by jej provádět stroj? Právě tyto otázky povedou k jednomu z nejvýznamnějších vědeckých objevů 20. století. V roce 1935 je Turing zvolen členem King's College Fellowship. Je mu pouhých 22 let. Toto ocenění získávají pouze mimořádně talentovaní studenti. Ve stejném roce publikuje odbornou práci z oblasti teorie pravděpodobnosti. Jeho pověst mladého matematického talentu rychle roste. Pak přichází rok 1936 a s ním práce, která navždy změní dějiny vědy. Turing publikuje článek On Computable Numbers with an Application to the Entscheidungsproblem. Česky o vypočitatelných číslech s aplikací na problém rozhodnutelnosti. V této práci představuje myšlenku dnes známou jako Turingův stroj. Nejde o skutečný stroj, je to teoretický model, myšlenkový experiment. Turing ukazuje, že složité výpočty lze rozdělit na jednoduché kroky prováděné podle přesných pravidel. Dnes víme, že právě tento koncept se stane jedním ze základů moderních počítačů. V roce 1936 však nikdo netuší, jak obrovský význam jeho práce jednou získá. Alan Turing je stále mladý matematik, za několik let však vypukne druhá světová válka a jeho schopnosti budou potřeba způsobem, který si zatím nedokáže představit. V roce 1936 je Alanu Turingovi pouhých 24 let. Právě publikoval práci, která patří k nejdůležitějším vědeckým textům 20. století. Většina lidí si toho však vůbec nevšimne. Nejde o objev nového stroje. Nejde o převratný vynález, nejde ani o praktické zařízení. Turing totiž představil něco mnohem zvláštnějšího. Myšlenku stroje, který ve skutečnosti neexistoval. Dnes je známe jako Turingův stroj. Je důležité pochopit jednu věc. Turingův stroj nebyl skutečný počítač. Nikdy nebyl postaven. Šlo o matematický model, myšlenkový experiment. Turing si představoval zařízení, které čte symboly, zapisuje symboly, pohybuje se po pásce a řídí se předem danými pravidly. Na první pohled zní tato myšlenka velmi jednoduše. Právě její jednoduchost však byla revoluční. Turing ukázal, že každý výpočet lze rozdělit na sérii jednoduchých kroků a pokud lze tyto kroky přesně popsat, může je teoreticky vykonávat stroj. Dnes se to zdá samozřejmé. Ve 30. letech však šlo o převratnou myšlenku. Turing zároveň dokázal ještě něco důležitějšího. Ukázal, že existují problémy, které nelze vyřešit žádným algoritmem. Jinými slovy, ne všechno lze spočítat. Tím definitivně odpověděl na část otázky, kterou položil David Hilbert. Některé matematické problémy jsou totiž neřešitelné bez ohledu na to, jak výkonný stroj použijeme. Mezi nimi je i americký matematik Alonzo Church z Princetonské univerzity. Church dospěl k podobným závěrům jinou matematickou cestou. Oba výsledky se navzájem potvrzují. Dnes je tento princip známý jako Churchova Turingova teze. Přesný význam této myšlenky je složitý. Její podstata je však jednoduchá. Vše, co lze algoritmicky vypočítat, lze teoreticky provést pomocí univerzálního výpočetního stroje. A právě zde se rodí základ moderní informatiky. Ještě důležitější je další Turingova myšlenka. Přichází s konceptem univerzálního Turingova stroje. Místo mnoha různých strojů si představuje jediný stroj, který může vykonávat různé úkoly pouze změnou instrukcí. Dnes tomu říkáme počítačový program. Ve 30. letech však nikdo podobný počítač nemá. Turing tak v podstatě popisuje princip moderních počítačů dříve, než vůbec existují. Jeho práce předbíhá dobu o celé roky. V roce 1936 si to uvědomuje jen velmi malý okruh matematiků. Brzy však dostane příležitost pokračovat ve výzkumu ve Spojených státech a právě tam se jeho znalosti logiky a matematiky ještě prohloubí. Nikdo přitom netuší, že za pouhý rok vypukne nová světová krize a že Turingovy schopnosti budou brzy využity v tajné válce proti nacistickému Německu.
Po publikování své přelomové práce v roce 1936 se Alan Turing rychle zařazuje mezi nejnadanější mladé matematiky své generace. Jeho práce o výpočetních strojích vzbudila pozornost odborníků nejen v Británii, ale i ve Spojených státech. Proto se v roce 1936 vydává na Princeton University v americkém státě New Jersey. Princeton patří mezi nejprestižnější univerzity světa. Působí zde řada významných matematiků a fyziků. Mezi nimi například John von Neumann nebo Alonzo Church. Právě Alonzo Church se stává Turingovým školitelem. Church již dříve dospěl k podobným závěrům jako Turing při zkoumání matematických výpočtů. Oba vědci se navzájem respektují a jejich spolupráce pomáhá rozvíjet nové obory i matematické logiky. Během pobytu v Princetonu pokračuje Turing ve výzkumu. Zabývá se především matematickou logikou, teorií čísel, kryptografií a výpočetními metodami. Právě kryptografie začíná hrát stále důležitější roli. Kryptografie je věda zabývající se šifrováním a dešifrováním zpráv. Turingův zájem o tento obor se později ukáže jako mimořádně důležitý. V roce 1938 dokončuje doktorský titul Doctor of Philosophy z matematiky. Jeho dizertační práce nese název Systems of Logic Based on Ordinals. Práce rozšiřuje některé myšlenky rakouského matematika Kurta Gödela. Gödelovy objevy patřily mezi nejvýznamnější matematické výsledky 20. století a Turing na ně navazuje vlastními originálními způsoby. Po dokončení studia zvažuje další kariéru. Má možnost pokračovat ve vědecké práci ve Spojených státech. Nakonec se však rozhodne vrátit do Británie. V roce 1938 přijíždí zpět do Anglie. Pracuje na King's College v Cambridge. Na první pohled se zdá, že ho čeká klidná akademická kariéra. Jenže situace v Evropě se rychle mění. V Německu je již několik let u moci Adolf Hitler. Po anšlusu Rakouska v březnu 1938 a Mnichovské dohodě v září téhož roku je stále zřejmější, že Evropa směřuje k válce. Britská vláda si uvědomuje, že případný konflikt bude vyžadovat nejen vojáky. Bude potřebovat také matematiky, vědce a odborníky na šifry. Právě tehdy si britské tajné služby začínají všímat mladého matematika z Cambridge. Muže, který během několika let vytvořil teoretické základy moderní informatiky. Muže, jehož největší práce teprve přijde. Za necelý rok vypukne druhá světová válka a Alan Turing vstoupí do nejutajovanějšího projektu celé Británie. Prvního září 1939 napadá Německo-Polsko. O 2 dny později 3. září 1939 vyhlašují Velká Británie a Francie německou válku. Začíná druhá světová válka. Britská vláda si uvědomuje, že moderní konflikt nebude rozhodovat pouze síla armád. Stejně důležité budou informace, komunikace, šifry a zpravodajství. Proto již před válkou vzniká tajné centrum pro luštění německých šifer. Nachází se v sídle Bletchley Park asi 80 km severozápadně od Londýna. Právě sem je Alan Turing krátce po vypuknutí války povolán. Oficiálně pracuje pro Government Code and Cipher School, zkráceně GCNCS. Úkolem organizace je zachytávat a luštit nepřátelské šifrované zprávy. Když Turing do Bletchley Parku přijíždí, čeká ho mimořádně obtížný úkol. Německá armáda používá šifrovací zařízení známé jako Enigma. Enigma není novým vynálezem. První verze vznikají již ve 20. letech. Německá armáda ji však upravuje pro vojenské použití. Každý den mění nastavení stroje. Výsledkem je obrovské množství možných kombinací. Německé velení je přesvědčeno, že Enigma je neprolomitelná. A není samo. Mnoho odborníků ve světě sdílí stejný názor. Ve skutečnosti však Britové nevycházejí z nuly. Již před válkou dosáhli významných úspěchů polští kryptologové Marian Rejewski, Jerzy Ružicky a Henryk Zygalski. Právě oni dokázali rozluštit starší verze Enigmy ještě před německým útokem na Polsko. V červenci 1939 předávají své poznatky Britům a Francouzům. Tento krok se později ukáže jako mimořádně důležitý. Když Turing nastupuje do Bletchley Parku, navazuje na práci polských kryptologů. Jeho úkol však není jednoduchý. Němci systém Enigmy neustále zdokonalují. Počet možných nastavení je tak obrovský, že ruční luštění je prakticky nemožné. Turing proto začíná hledat jiné řešení. Nevěří, že problém vyřeší více lidí. Věří, že jej vyřeší lepší metoda a právě zde začíná vznikat jeden z nejdůležitějších strojů celé druhé světové války. Stroj, který pomůže otevřít tajemství Enigmy. Stroj známý pod jménem BOM. Jeho vývoj bude trvat měsíce, ale jeho dopad ovlivní průběh celé války. Alan Turing se mezitím stává jednou z klíčových postav Bletchley Parku. Nikdo mimo úzký okruh zasvěcených však nesmí vědět, na čem pracuje.
Veškerá činnost podléhá nejpřísnějšímu utajení. Dokonce ani po skončení války nebude veřejnost dlouhá léta znát rozsah toho, co se zde podařilo. Za zdmi Bletchley Parku právě začíná jedna z nejdůležitějších tajných operací moderních dějin. Abychom pochopili význam práce Alana Turinga, musíme nejprve pochopit jeho protivníka. Tím protivníkem nebyl člověk, byl to stroj. Stroj nazývaný Enigma. Právě Enigma se stala nejznámějším šifrovacím zařízením druhé světové války. Německé ozbrojené síly ji používaly k šifrování vojenských rozkazů, hlášení z fronty, komunikace mezi velitelstvími i námořních zpráv. Bez správného nastavení stroje byly zachycené zprávy prakticky nečitelné. Enigma fungovala pomocí soustavy rotorů. Když operátor stiskl klávesu, elektrický proud prošel složitým systémem propojení. Výsledkem bylo zašifrované písmeno. Po každém stisku se rotory pootočily a šifrování se změnilo. To znamenalo, že stejné písmeno mohlo být během jediné zprávy zašifrováno po každé jinak. Právě tato vlastnost činila Enigmu mimořádně obtížnou k prolomení. Německé velení bylo přesvědčeno, že její šifra je bezpečná a z pohledu tehdejší techniky to nebyl nerozumný předpoklad. Počet možných nastavení byl obrovský. U vojenských verzí Enigmy dosahoval astronomických hodnot. Roční zkoušení všech možností by trvalo nepředstavitelně dlouho. Britové však měli jednu výhodu. Věděli, že němečtí operátoři často dodržují určité postupy. Mnohé zprávy obsahovaly předvídatelné části, například meteorologická hlášení, opakující se vojenské výrazy nebo pravidelné formulace. Kryptologové těmto předpokládaným částem říkali kryps. Právě tyto opakující se vzorce se staly jedním z klíčů k prolomení šifry. Alan Turing si uvědomil, že člověk nedokáže takové množství kombinací testovat dostatečně rychle. Potřeboval pomoc stroje. A právě proto začal pracovat na zařízení, které by dokázalo automaticky prověřovat obrovské množství možností. Výsledkem byl stroj BOM. Je důležité zmínit jednu historickou skutečnost. Turing nebyl jediným tvůrcem tohoto zařízení. Britská BOM vycházela z dřívějších polských konstrukcí. Na jejím vývoji se významně podílel také matematik Gordon Welchman. Turing však sehrál klíčovou roli při návrhu základního principu stroje. BOM nedokázala přečíst zprávu sama. Jejím úkolem bylo rychle vylučovat nemožná nastavení Enigmy. Tím výrazně urychlila práci kryptologů. Po nalezení správného nastavení mohli odborníci zprávy přečíst. Tak vznikal systém známý pod krycím označením Ultra. Ultra označovala zpravodajské informace získané prolomením německých šifer. Tyto informace byly natolik tajné, že o nich nevěděla ani většina spojeneckých vojáků. V některých případech spojenci raději nezasáhli, aby Němci nezjistili, že jejich komunikace byla prolomena. Rozsah získaných informací byl obrovský. Spojenci mohli sledovat pohyb německých vojsk, ponorkové operace, letecké útoky i strategická rozhodnutí velení. Mnoho historiků se dodnes shoduje, že prolomení Enigmy významně pomohlo spojeneckému vítězství. Přesný rozsah tohoto vlivu je však dodnes předmětem odborných debat. Často se uvádí, že válku mohla zkrátit o několik let. Toto tvrzení bývá citováno velmi často, je však třeba dodat, že přesnou dobu nelze historicky dokázat. Jisté ale je, že práce kryptologů v Bletchley Parku patřila mezi nejvýznamnější zpravodajské úspěchy celé války. A Alan Turing stál v samotném centru tohoto úsilí. Jeho největší přínos však teprve přijde, protože právě stroj BOM se brzy stane jednou z nejúčinnějších zbraní tajné války. Na počátku války čelí britští kryptologové zdánlivě neřešitelnému problému. Německá Enigma vytváří každý den nové nastavení šifry. To znamená, že i když se podaří prolomit dnešní klíč, následující den začíná celý proces znovu. Ruční luštění nestačí. Britové potřebují způsob, jak prověřit obrovské množství možných nastavení mnohem rychleji. Právě zde vstupuje do hry Alan Turing. Turing navrhuje princip zařízení, které dokáže automaticky testovat velké množství kombinací. Jeho návrh navazuje na práci polských kryptologů z předválečného období. Na vývoj britské verze se významně podílí také matematik Gordon Welchman. Výsledkem je stroj známý jako BOM. První funkční britská BOM je uvedena do provozu v březnu roku 1940. Na první pohled působí v zařízení impozantně. Tvoří jej desítky rotujících bubnů, elektrické obvody, relé a složitý systém propojení. Když je stroj spuštěn, vydává hlasitý mechanický zvuk. Jeho úkolem však není přečíst zprávu. To je častý omyl. BOM sama neuměla dešifrovat německé zprávy. Jejím úkolem bylo hledat pravděpodobná nastavení Enigmy.
Tím výrazně zkracovala práci kryptologů. Místo tisíců či milionů možností dostali odborníci pouze několik kandidátů, které mohli dále prověřit. Šlo o obrovské urychlení. Postupně vznikají další a další stroje. Počet těchto strojů v Bletchley Parku neustále roste. Do roku 1945 pracují desítky těchto zařízení. Každý den pomáhají zpracovávat zachycené německé zprávy. Výsledné informace získávají označení Ultra a právě informace Ultra začínají mít přímý dopad na průběh války. Jednou z nejdůležitějších oblastí je bitva o Atlantik. Německé ponorky U-boats napadají spojenecké konvoje převážející potraviny, zbraně, pohonné hmoty a další zásoby. Británie je na těchto dodávkách životně závislá. Pokud by byly námořní trasy přerušeny, mohla by být země donucena ke kapitulaci. Právě zde se informace získané s Enigmy ukazují jako mimořádně cenné. Spojenci často dokážou změnit trasu konvojů, vyhnout se ponorkovým smečkám nebo připravit protiútok. Historici se shodují, že prolomení německé námořní komunikace významně přispělo k vítězství spojenců v Atlantiku. Úspěchy však zůstávají přísně tajné. Ani většina britských vojáků netuší, odkud důležité informace pocházejí. Bletchley Park funguje jako utajené město. Na vrcholu války zde pracuje přibližně 10 000 lidí. Patří mezi ně matematici, lingvisté, šachisté, inženýři i odborníci na jazyk. Alan Turing se mezitím stává jednou z nejvýznamnějších osobností celého projektu. Není jediným hrdinou Bletchley Parku, ale jeho přínos patří mezi nejdůležitější. Díky jeho práci získávají spojenci výhodu, kterou Němci někdy úplně neodhalí. Zatímco na bojišti zuří válka, v tajných místnostech Bletchley Parku pokračuje jiný druh boje. Boj vedený pomocí matematiky, logiky a strojů. Právě tento boj pomáhá zachraňovat tisíce životů a přibližuje spojence k vítězství. V průběhu druhé světové války se Alan Turing stává jednou z nejdůležitějších osobností Bletchley Parku. Jeho práce však probíhá v naprostém utajení. Veřejnost neví, kdo je, na čem pracuje, ani jaký význam mají výsledky jeho týmu. Většina britských občanů během války nikdy neslyšela jeho jméno. Přesto se informace získané v Bletchley Parku dostávají k nejvyššímu velení. Zpravodajské informace z prolomení šifer nesou označení Ultra. Toto označení představuje nejvyšší stupeň utajení v britském válečném zpravodajství. Informace Ultra jsou předávány premiérovi Winstonu Churchillovi, britskému generálnímu štábu, námořnictvu, letectvu i spojeneckým velitelům. Jejich význam je obrovský. Spojenci díky nim často vědí, kde se nacházejí německé jednotky, jaké operace připravují, kam směřují konvoje nebo kde operují ponorky. Je však důležité zdůraznit jednu věc. Historici dnes nepovažují Turinga za člověka, který válku vyhrál sám. Šlo o práci tisíců lidí. Vedle Turinga hráli zásadní roli například Gordon Welchman, Dilly Knox, Hugh Alexander, John Clarková a mnoho dalších. Turing však patřil mezi klíčové postavy celého systému. Jeho schopnost řešit složité logické problémy byla mimořádná. Kolegové ho popisovali jako člověka, který často přemýšlel úplně jinak než ostatní. Někdy působil podivínsky. Například je doloženo, že během běhání často nosil plynovou masku, pokud trpěl pilovou alergií. Řetězem si také zamykal svůj hrnek radiátoru, aby mu ho nikdo nevzal. Tyto drobné zvláštnosti se později staly součástí jeho legendy. Podstatnější však byly jeho výsledky. V letech 1942 až 1943 se spojencům daří stále lépe číst německou komunikaci. To pomáhá zejména v Atlantiku. Německé ponorky již nepředstavují takovou hrozbu jako na začátku války. Británie si udržuje zásobovací trasy a Spojené státy mohou bezpečněji připravovat vojáky i materiál do Evropy. Turing se během války nezabývá pouze enigmou. Pracuje také na dalších kryptografických projektech. V roce 1942 například navštěvuje Spojené státy americké. Jedná zde s americkými kryptology o spolupráci mezi oběma zeměmi. Britové a Američané si postupně vytváří velmi úzké zpravodajské partnerství. Právě tato spolupráce se později stane jedním ze základů západního zpravodajského systému během studené války. Přesto Turing zůstává většinu času mimo pozornost veřejnosti. Nevede armádu, nevystupuje v rozhlase, nepronáší slavné projevy. Jeho válkou jsou rovnice, šifry, algoritmy a stroje. A právě díky nim pomáhá spojencům získávat jednu z největších výhod celé války. Když se válka začne blížit ke svému konci, čeká Turinga nová výzva. Svět se totiž začne zajímat o stroje, o kterých přemýšlel už před válkou. A Alan Turing bude opět o krok napřed před svou dobou. V
květnu roku 1945 končí v Evropě druhá světová válka. Pro většinu lidí to znamená návrat k normálnímu životu. Pro Alana Turinga však začíná nová etapa. Po letech v práci v Bletchley Parku se může konečně vrátit k otázkám, které ho fascinovaly už před válkou. Otázkám o strojích, výpočtech a možnostech umělé inteligence. Je důležité si uvědomit, že v roce 1945 ještě neexistují počítače v dnešním smyslu slova. Existují různé mechanické a elektromechanické kalkulačky. Existují specializovaná výpočetní zařízení, ale univerzální elektronický počítač, jaký známe dnes, je stále novinkou. Turing je přesvědčen, že budoucnost patří právě takovým strojům. Krátce po válce nastupuje do National Physical Laboratory v Teddingtonu. Zde pracuje na projektu nového počítače. Turing navrhuje stroj nazvaný Automatic Computing Engine, zkráceně ACE. Jeho návrh je mimořádně pokrokový. Obsahuje řadu principů, které se později stanou běžnou součástí moderních počítačů. Patří mezi ně například ukládání programu do paměti, rychlé elektronické výpočty, práce s instrukcemi a univerzální použití stroje. Mnoho odborníků dnes považuje návrh ACE za jeden z nejpokročilejších počítačových projektů své doby. Jenže Turing naráží na problém. Technické možnosti poválečné Británie jsou omezené. Vývoj postupuje pomalu a Turing je stále více frustrovaný byrokracií a zdržováním. Nakonec se rozhodne odejít. V roce 1948 nastupuje na University of Manchester. Právě Manchester se stává jedním z center vývoje prvních elektronických počítačů. Zde pracuje na Manchester Mark I, jednou z prvních funkčních elektronických počítačů na světě. Po více než 10 letech od publikování svého Turingova stroje se tak konečně dostává ke skutečným počítačům. To, co bylo dříve jen matematickou teorií, začíná existovat v realitě. Turing si zároveň klade otázku, která se tehdy zdá téměř fantastická. Může stroj přemýšlet? Ve 40. letech většina lidí odpovídá jednoznačně. Ne. Turing však není přesvědčen. Domnívá se, že jednou mohou vzniknout stroje schopné vykonávat úkoly, které dnes považujeme za výhradně lidské. Tato myšlenka se později stane základem oboru známého jako Artificial Intelligence, tedy umělé inteligence. Alan Turing se znovu ocitá před svou dobou, stejně jako ve 30. letech u teorie počítačů. Stejně jako za války při práci na kryptografii. Tentokrát však začíná přemýšlet o budoucnosti, která přijde až o desítky let později. A právě z těchto úvah vznikne jeden z nejslavnějších konceptů v dějinách informatiky. Otázka, která se diskutuje dodnes. Dokáže stroj myslet? Na přelomu 40. a 50. let se Alan Turing zabývá otázkou, kterou si před ním téměř nikdo nepokládal. Neptá se, jak rychlý může být počítač. Neptá se, kolik výpočtů dokáže provést. Ptá se na něco mnohem odvážnějšího. Může stroj myslet? Dnes tato otázka zní běžně. V roce 1950 však působí téměř jako science fiction. Počítače tehdy zabírají celé místnosti, mají omezený výkon a většina lidí je považuje pouze za rychlé kalkulačky. Turing vidí jejich budoucnost jinak. Domnívá se, že není důležité, z čeho je inteligence vytvořena. Důležité je, co dokáže. V roce 1950 publikuje článek Computing Machinery and Intelligence v odborném časopise Mind. Právě zde představuje myšlenku, která se později stane známou jako Turingův test. Turing si uvědomuje, že slovo myslet je obtížně definovat, proto navrhuje jednodušší způsob. Představme si 3 účastníky. Prvním je člověk, druhým je počítač, třetím je hodnotitel. Hodnotitel komunikuje pouze pomocí textových zpráv. Nevidí svého partnera, neslyší jeho hlas. Pokud po určité době nedokáže spolehlivě rozpoznat, zda komunikuje s člověkem nebo se strojem, pak lze říct, že stroj prošel testem. Turing netvrdí, že by tím bylo definitivně prokázáno myšlení. Tvrdí však, že jde o praktický způsob, jak posuzovat inteligentní chování. Jeho návrh vyvolává rozsáhlé diskuze. Mnozí filozofové nesouhlasí. Tvrdí, že stroj nemůže mít vědomí, nemůže chápat význam slov a pouze napodobuje lidské chování. Turing na tyto námitky reaguje přímo ve svém článku. Probírá náboženské argumenty, filozofické námitky i technické překážky. Mnohé z těchto debat pokračují dodnes. Je pozoruhodné, že řadu problémů, které dnes řeší odborníci na umělou inteligenci, popsal Turing již v roce 1950. V době, kdy většina počítačů neuměla ani základní úkoly přemýšlet o strojích schopných konverzace. Předběhl svou dobu o desítky let. Dnes je Turingův test jedním z nejznámějších konceptů v historii informatiky. Není dokonalým měřítkem inteligence,
Ani moderní odborníci se neshodují, zda představuje nejlepší způsob hodnocení umělé inteligence. Jeho historický význam je však nepopiratelný. Poprvé přenesl debatu o strojové inteligenci z oblasti fantazie do oblasti vědy. Alan Turing se tak stává nejen průkopníkem počítačů, ale stává se také jedním z zakladatelů výzkumu umělé inteligence. Jeho vědecká kariéra dosahuje vrcholu, jenže právě v době, kdy svět začíná chápat význam jeho práce, zasáhne do jeho života událost, která všechno změní. Událost, která nemá nic společného s matematikou, ani válkou, ani s počítači. Událost, která z něj během několika měsíců udělá obviněného před britským soudem. Na začátku 50. let patří Alan Turing mezi nejuznávanější britské matematiky. Jeho práce pomohla během války. Podílí se na vývoji počítačů, publikuje významné vědecké články, přesto se jeho život brzy dramaticky změní. Důvodem není jeho vědecká práce. Důvodem je jeho soukromý život. Je důležité si uvědomit tehdejší historické prostředí. V Británii byly v té době homosexuální vztahy mezi muži trestné. Podle zákona mohly vést k zatčení, trestnímu stíhání a odsouzení. Dnes je takový přístup považován za diskriminační. V první polovině 20. století však byl součástí britského právního systému. V lednu roku 1952 se Turing seznámí s mladým mužem jménem Arnold Murray. Mezi oběma vznikne vztah. O několik týdnů později dojde k vloupání do Turingova domu v Manchesteru. Když Turing incident oznámí policii, během vyšetřování otevřeně přiznává svůj vztah s Murraym. Snaží se nic neskrývat. Právě toto přiznání se stane základem trestního stíhání. Britské úřady oba muže obviní z trestného činu označovaného tehdejším zákonem jako gross indecency. Tento právní termín byl používán pro homosexuální vztahy mezi muži. Stejný zákon byl například použit i proti spisovateli Oscaru Wildeovi v roce 1895. Proces probíhá v březnu 1952. Turing se nehájí tím, že by byl nevinný. Naopak, skutečnosti nijak nepopírá. Soud jej uznává vinným. Poté dostává na výběr mezi dvěma možnostmi. První možnost vězení, druhá možnost léčba pomocí hormonální terapie. Turing zvolí druhou variantu. Je důležité používat přesný historický popis. Nešlo o chirurgickou kastraci. Šlo o hormonální léčbu estrogeny, která měla potlačit sexuální touhu. Dnes je tento postup často označován jako chemická kastrace. Léčba trvá přibližně rok. Má řadu vedlejších účinků. Mezi nimi jsou změny tělesné stavby, zdravotní komplikace a psychická zátěž. Následky jsou pro Turinga velmi těžké. Další problém přichází ze strany státu. Kvůli odsouzení ztrácí přístup k některým utajovaným projektům. V období začínající studené války považují bezpečnostní složky homosexuální osoby za možné bezpečnostní riziko. Turing tak přichází o část možností, které měl během války. Přesto nepřestává pracovat. Pokračuje ve výzkumu matematiky, počítačů a biologických procesů. Právě v této době se zabývá například teorií morfogeneze. Studiem toho, jak v přírodě vznikají různé tvary a vzory. Ani během nejtěžšího období svého života neopouští vědu. Veřejnost však o jeho válečných zásluhách stále téměř nic neví. Většina jeho práce zůstává utajena. Muž, který pomohl prolomit enigmu, je nyní veřejnosti znám především jako odsouzený člověk. A za 2 roky přijde událost, která dodnes vyvolává otázky. Událost, která ukončí život jednoho z největších matematiků 20. století. V roce 1954 je Alanu Turingovi pouhých 41 let. Navzdory problémům posledních let pokračuje ve vědecké práci. Na univerzitě v Manchesteru se věnuje matematice, informatice, umělé inteligenci i matematické biologii. Jeho zájem o vědu nepolevuje. Přesto je zřejmé, že událost z roku 1952 na něm zanechaly stopy. Turing žije poměrně osamělým životem a většina jeho válečných zásluh zůstává stále utajena. Na začátku června roku 1954 se stane něco, co dodnes vyvolává otázky. Ráno 8. června 1954 je Alan Turing nalezen mrtvý ve svém domě ve Wilmslow v hrabství Cheshire. Příčinou smrti je otrava kyanidem. Vyšetřování dospěje k závěru, že šlo o sebevraždu. Koroner vydává verdikt. Sebevražda ve stavu narušené mysli. Podle oficiální verze si Turing vzal život pomocí kyanidu. V jeho domě bylo nalezeno částečně snědené jablko. Právě odtud pochází známý příběh o jablku napuštěné kyanidem.
Je však důležité držet se historických faktů. Jablko nebylo nikdy chemicky analyzováno, proto neexistuje důkaz, že právě ono bylo zdrojem otravy. Tato část příběhu je dnes často opakována, ale není definitivně potvrzena. Stejně tak neexistuje důkaz pro pozdější rozšířenou legendu, že logo společnosti Apple bylo vytvořeno jako podsta Turingovi. Společnost Apple tuto souvislost opakovaně odmítla. V průběhu let se objevily i jiné teorie o okolnostech jeho smrti. Někteří autoři upozorňují, že Turing doma prováděl chemické pokusy. Proto byla vyslovena možnost náhodné otravy. Jiní poukazují na některé nejasnosti ve vyšetřování. Přesto většina historiků dnes považuje závěr o sebevraždě za nejpravděpodobnější vysvětlení. Je však poctivé dodat, že absolutní jistotu nemáme. A právě proto zůstává Turingova smrt jedním z nejdiskutovatelnějších témat jeho života. Když umírá, veřejnost téměř netuší, jak významnou roli sehrál během druhé světové války. Jeho práce v Bletchley Parku je stále utajována. Většina Britů neví, že pomáhal prolomit enigmu, že stál u zrodu moderní informatiky, ani že patřil mezi nejvýznamnější matematiky své generace. Svět ztrácí mimořádného vědce. Ale skutečný rozsah jeho odkazu bude odhalen až o mnoho let později. A tehdy se z Alana Turinga stane jedna z nejuznávanějších osobností moderní vědy. Když Alan Turing v roce 1954 umírá, jeho jméno zná pouze úzký okruh vědců. Veřejnost netuší, jak důležitou roli sehrál během války, jak významné byly jeho matematické objevy, ani jak velký vliv bude mít jeho práce na budoucnost. Důvod je jednoduchý, velká část jeho válečné činnosti zůstává přísně tajná. Britská vláda nechce zveřejnit informace o prolomení německých šifer, proto je Turingův přínos po mnoho let prakticky neznámý. Teprve v 70. letech začínají být některé dokumenty odtajňovány. Historici postupně odhalují skutečný rozsah práce Bletchley Parku a veřejnost se poprvé dozvídá, jak důležitou roli hrál Alan Turing během války. Současně roste význam jeho vědecké práce. Počítače se postupně stávají součástí každodenního života a mnoho odborníků si uvědomuje, že jejich teoretické základy položil právě Turing ve 30. letech. Jeho myšlenky ovlivňují informatiku, kryptografii, umělou inteligenci, matematiku i moderní technologie. Na přelomu 20. a 21. století je stále častěji považován za jednoho z otců moderní informatiky. Vedle vědeckého odkazu se však stále častěji diskutuje také způsob, jakým s ním britský stát zacházel. Mnoho lidí považuje jeho odsouzení z roku 1952 za nespravedlnost. Na začátku 21. století sílí tlak na oficiální omluvu. Dne 10. září 2009 vydává britský premiér Gordon Brown veřejné prohlášení. V něm jménem britské vlády vyjadřuje lítost nad tím, jak bylo s Turingem zacházeno. Brown mimo jiné uvádí, že Alan Turing zasloužil mnohem lepší zacházení od země, které tolik pomohl. Další významný krok přichází v roce 2013. Dne 24. prosince 2013 uděluje britská královna Alžběta II. Turingovi posmrtnou královskou milost. Jeho odsouzení je tímto formálně prominuto. Později se podobný princip vztahuje i na tisíce dalších lidí odsouzených podle tehdejších zákonů. Turingův odkaz mezi tím dál roste. Jeho jméno dnes nesou univerzitní budovy, výzkumná centra, ceny za vědecké úspěchy i počítačové instituce po celém světě. Za nejprestižnější ocenění v informatice je považována Turing Award. Tato cena bývá často označována jako Nobelova cena informatiky a nese právě jeho jméno. V roce 2021 se Alan Turing dostává i na britskou bankovku. Jeho portrét se objevuje na 50-librové bankovce. Pro mnoho Britů představuje symbol vědy, odvahy a intelektu. Z chlapce fascinovaného matematikou se stal muž, který pomohl porazit nacistické Německo, položil základy moderních počítačů a předpověděl příchod umělé inteligence. Mnohé z technologií, které dnes používáme každý den, stojí na myšlenkách, které formuloval desítky let před jejich vznikem. Alan Turing nebyl generálem, nebyl politikem a nebyl ani státníkem. Přesto ovlivnil průběh druhé světové války i budoucnost lidstva způsobem, který dokázalo jen velmi málo lidí. Když se dnes mluví o druhé světové válce, většina lidí si vybaví vojáky na frontě, tankové bitvy, bombardování měst nebo slavné generály. Jen málo kdo si však uvědomuje, že o výsledku války často rozhodovali také lidé daleko od bojiště. Lidé pracující v laboratořích, kancelářích, výzkumných centrech a tajných zpravodajských střediscích. Alan Turing byl jedním z nich.
Nikdy nevedl armádu, nikdy nevelel tankům, nikdy nepronášel projevy k národu. Jeho zbraní byla matematika. Jeho bojištěm byly šifry, algoritmy a logické problémy. Právě díky těmto schopnostem pomohl prolomit německou enigmu. Tím umožnil spojencům získávat informace, které měly významný vliv na průběh války. Jeho práce patřila k největším zpravodajským úspěchům celého konfliktu. Turingův význam však nekončí rokem 1945. Již před válkou vytvořil teoretické základy moderní informatiky. Po válce pomáhal navrhovat první elektronické počítače a jako jeden z prvních vědců vůbec položil otázku: může stroj myslet? Otázku, která je aktuální i dnes. Mnoho technologií současného světa stojí na principech, které formuloval desítky let před jejich praktickým využitím. Právě proto bývá označován za otce moderní informatiky. Jeho život však nebyl pouze příběhem úspěchu. Stal se také symbolem nespravedlnosti. Muž, který pomohl své zemi v jedné z nejtěžších hodin, byl později odsouzen podle tehdejších zákonů za svůj soukromý život. Teprve o mnoho let později se Británie za toto chování omluvila. Dnes je Alan Turing připomínán po celém světě. Jeho jméno nesou univerzity, výzkumná centra, vědecká ocenění i vzdělávací instituce. Jeho příběh ukazuje, že dějiny netvoří pouze politici a vojáci. Někdy je mění i člověk sedící nad kusem papíru. Člověk, který dokáže položit správnou otázku a najít odpověď, kterou před ním nikdo neviděl. Alan Turing nebyl jen matematik, nebyl kryptolog, nebyl jen průkopník počítačů. Byl jedním z nejvýznamnějších myslitelů 20. století a mužem, jehož myšlenky dodnes ovlivňují svět kolem nás.